Gabrielo, vím, že jste se za posledních pár let, každých 5 let stěhovali. Takže je mi strašně líto, že ti musím dát s Bohem. Neboj se, máma neslíbila, že to budeme až do čtvrťáku. Tak to ti přeju. Nezačali jsme spolu zrovna slavně, ale pak si mě překvapila, hodně jsem se to o tebe naučila. Vážně? Jo, třeba to vokální cvičení. Měj se. Tvůj poradce pro letní aktivity právě dorazil. Kéž by některá z těch letních aktivit byla brigáda. Hele, ať to bude jak chce, budeme pořád spolu, ne? Slibuješ? Přesvědčím tě. Půjdem do kina, stáhneme si hudbu a hele Troji, umím první pomoc. Bože. Jasně, Kelsey, mám pro tebe brigošku. Představ si, že se náš klavírista náhle odstěhoval. Spíš drnul. Pardon? Beru to. Šáry, léto. Můžeme si dělat, co chcem, všechno se mění. Ryane, kdo je největší frajer školy? Řekl bych, že Troy Bolton je pro tenhle stůl horký kandidát. A kdo největší frajerka? Odpověď na otázku. Páni, ty? Sharpay, Troy. Troy, Sharpay, Sharpay. Šár. Jsme super pár. Ale Troy o tom neví. Je léto, sám si to řekl. Všechno se mění.